každý z nás se může ocitnout ve složité životní situaci. Kvůli nemoci, ztrátě zaměstnání, složitému rozvodu, nebo třeba kvůli tomu, že ve stáří prostě dojdou síly. Každá pomoc v této chvíli dává smysl pouze tehdy, pokud přichází včas a ve formě, kterou daný člověk přijme. A to se v této zemi nedaří. Dnešní systém sociální podpory je složitý a ti nejzranitelnější skrze něj propadávají. Rozvoj ústavní péče je pomalý a podpora domácí péče je nedostatečná. Vázne financování a péče zůstává na bedrech rodin, zejména žen. Už na podzim to můžeme začít měnit, zjednodušit, zefektivnit a konečně šít lidem i v oblasti péče a podpory služby přímo na míru. Začít je třeba u těch nejzranitelnějších. Zajistit účinnou zdravotní a ústavní péči. Pečující rodiny nenechat na holičkách a zabránit tomu, aby pociťovali chudobu a osamělost. Efektivní pomoc vyjde levněji a předejde zmaření lidského potenciálu i životů. Vraťme zemi funkční sociální systém. Vraťme zemi budoucnost.